Ahoj, nové video, vítejte u čtvrtého dílu 10 vtipů s Wendisem. Doufám, že jste se těšili. Samozřejmě musím připomenout, že mi můžete do komentu napsat nějaký nový vtip a já je v budoucích dílech řeknu. No, samozřejmě k tomu patří odběr a zvoneček, aby ti nové série neutekly. Takže 3, 2, 1, první vtip je tu. Něco momentálně aktuálního. Dobrá zpráva, masokombináty oznámily, že od srpna budou vyrábět uzeniny už zase z masa. Mouka je totiž tak drahá, že už se nevyplácí jí do uzenin přidávat. To není možný. Nikdy nezapomenu na poslední slova mého dědy. Přestaň třást s tím žebříkem, ty malej zmrde. Vietnamec se topí v rybníku a zapomněl, jak se česky řekne pomoc, tak křičí: Dobrý den, já se tady koupat naposledy. Baví se dva kovbojové na divokém západě. Já mám nejrychlejší ruku na celém západě. Tak to jo, já mám radši ženský. Jo, a mám tu jeden inzerát pro ženy. Daruju zcela nové podprsenky, pošlete mi do zpráv foto vašich prsou a já se podívám, jestli jí mám i ve vaší velikosti. Tak snad mě vezmeš aspoň na večeři. Promiň, nechodím s vdanými ženami, ale já jsem tvoje žena, žádný výjimky. Pane doktore, opravdu mě budou operovat studenti? Ano, a co když umřu? Dostanou pětku. Manželé při sexu. Ona rychlejšie, pomalejšie, odzadu, z boku, on, keď si tak šikovná, pojab se sama. Včera jsem se tak ožral, že keď jsem išel cez parket pro další půl deci, tak jsem vyhrál taneční soutěž. Penis vraví vajcám, tak dnes vás vezmu na party. Zase ojebáváš, jdeš dovnitř, jdeš sám a nás necháš pleskat na dveře. No a čtvrtý díl je za náma. Těšte se na další, je vidět, že vás to baví stejně jako mě. Další pátek je tu nový díl, tak se do té doby mějte pěkně a čau.